Nyní se nacházíme v okolí města Albrechtice. My jsme z oddělení geotického zabezpečení. Za mnou se nachází zničený most, který je potřeba nahradit provizorním. Naším úkolem je sběr dat pro stavbu mostních provizorií. Tyto data sbíráme pomocí terestrického měření, pomocí totální stanice a GNSS stanice. Dále pak využíváme bezpilotní prostředek, ze kterého vlastně získáme aktuální ortofotomapu, 3D model povrchu, který si pak dále dá využít jako podklad pro projekt mostních provizorií. Předáváme vlastně vektorovou mapu v měřítku a v souřadnicovém systému, aby projektanti byli schopni stavbu správně umístit v terénu. Po vyhodnocení tohoto zaměření zpracujeme dokumentaci k mostu, navrhneme, jak by most mohl vypadat a ve spolupráci se správci komunikací budeme řešit, jestli je to pro ně vhodné nebo ne. Tahle ta činnost nám zabere alespoň týden a pokud se shodneme na tom, že stavba je takto možná a místo je připravené pro to, aby se tam dalo stavět, tak bychom mohli začít s výstavbou těchto provizorních mostů v řádu přibližně 2 týdnů.